druhém dílu modelování iPhoneu v programu Cinema 4D budeme tvořit různé věci jako tlačítka a výřezy po boku telefonu. Ale prvním, kterým začneme, kromě uložení další verze, tak uděláme zástupné materiály, které budeme vkládat na určité už vzniklé části a to nám pomůže zejména později s prací na s materiály jako takovými. Jo? Takže budeme mít teďka nějaký takový základní, jenom barevný materiály, který už budeme vkládat na části jako display, těsnění, bok telefonu a to nám potom velmi pomůže s prací. Takže dvojklik dolů do toho pole, vznikne nám kulička, tu otevřeme, pojmenujeme LCD, dáme barvu šedivou a teď vybereme s výběrovým nástrojem nahoře Selection a s klávesou Shift, taková trošku piplačka, tak vybereme všechny části, které mají být display, který jako svítí. Takže všechno rovné, kromě nahoře toho výřezu, takže musíme všechny tyhle ty drobné polygony vybrat. A na tenhle ten je dobrý vždycky si to překontrolovat, že tam můžou být i takovéhle malé střípky. A na tenhle ten výběr polygonální přetáhneme ten materiál. Jo? Ona se nám změní barva a je tam vidět. Můžeme si to zkontrolovat přepnutím do modelového módu a do zobrazení grout shading bez lines. Jo? A vidíme, že teda máme takto definovaný display. Další materiál, který si uděláme, zase dvojklik dole, tak bude sklo, což bude okolí toho displeje, to je černé jakoby sklo. Takže tady dáme nějaký hodně tmavý materiál. A zase v režimu tělo základ, polygonální mod, tak zase budeme vybírat se shiftem. Musíme si samozřejmě odkliknout ten display, aby jsme to potom nevložili do toho CD, takže všechno tohle, co je jako kolem sluchátka a ty zaoblené hrany telefonu, tady taky část toho do toho výřezu. A celá ta část, když si někde uklikneme jako teď, tak s kontrolem to zase vrátíme a ta zaoblená část v podstatě bude také vybrána až po ten výřez toho těsnění. Tady si můžeme pomoct zase nějakým výběrovým pomocníkem, takže Select, Ring Selection a zde můžeme vybrat ty prstence. Pozor na takovéhle ukliknutí. Jo, se to vždycky definovat to tím vybělením tu správnou část. Takže teď máme vybranou všechno, co by mělo být tím tmavým sklem. Je dobré se vždycky podívat na ten model z více stran, jestli tam je nějaká výběrová chyba. Takže jsem tam aplikoval ten tmavý materiál. Opět zase si to můžeme v režimu model ověřit. Jo, vidíme, že tam máme tmavý materiál a už to začíná vypadat jako telefon. Další, tady vidíte, že máme chybku, takže zase do polygonálního módu a vybrat tenhle ten střípek a na něj aplikovat materiál sklo.
Jo, na tohle to pozor. Nemusí si to člověk všimnout, ale když se podíváme na ten telefon, tak krom toho, že je tam teda displej, sklo, kovový rámeček, tak jsou tam takové, po obvodu toho telefonu jsou tam takové přerušení. A to je v podstatě jakoby propust pro signály, jsou to prostě antény. Jak dřív byly v telefonu antény, tak ty už samozřejmě dneska nejsou. A teďka ten kovovo-sklený telefon, aby z něj mohl někudy unikat signál, tak jsou tam tyto mezery a ty tam musíme do toho poligonálního modelu našeho také v modelu, také vpravit. Takže si uděláme pro tyhle ty účely materiál, kterým definujeme samotné to tělo telefonu. Takže si ho nějak pojmenuju. Ty pojmenování jsou samozřejmě libovolná, jak se vám to líbí, ale hlavně byste se v tom vyznali. A dáme barvu nějakou předběžně tmavě zelenou. Tak třeba. No, na tom teďka úplně nesejde, pak se mě se ty materiály budou celé předefinovávat. Tak jenom, aby to trošku aspoň vypadalo jako ta předloha. A pomocí Ring Selection vybereme teda všechen ten horní nebo ten obvodovou část toho telefonu. Postupně dáváme si pozor na překliky v podobě jinak směřovaných prstenců. Včetně teda toho prostřední plošky, která vznikla. Vidíte, teď jsem zase se uklik, takže zpátky. A postupně teda to tak doklikáme. Teď jsem vybral tady ten prostředek a na tenhle ten obvod telefonu zase si to zkontrolujeme, jestli někde něco není nějak jakoby špatně vybráno. A na tohle to aplikuju teda ten materiál tělo telefonu. Tak a teďka se trošku zorientujeme, kde máme mít ty výřezy. A jeden je dole. A pak jsou další po stranách. Jo, tady je to vidět na těch bočních pohledech. A v těchto těch místech na tom těle, které máme, má být takže použiju zase nějaký řezací nástroj pravým tlačítkem. Takže pravým tlačítkem. Vyberu tady jsem ještě dovybíral nějaký zbylý polygony. Tak, ještě než začnu řezat plane cutem, tak jsem ještě dovybral tady tyhle ty miniaturní polygonky, které jsou dovnitř té hrany toho těsnění. Tak teď bych to měl mít všechno.
playing card, zvolíme tedy a chci dva řezy, jo, ten bude, budeme mít dva řezy najednou, tím když dám number of cuts 2 a to je furt hodně, 3 mm, takže tam dáme 1,5 mm, to by mohlo být v pohodě. No, nebo ještě zkusíme. To 1 mm si odpovídá. Restrictive selection, aby mi to neprořízl celý telefon. A teď teda najdeme ty správná místa pro proříznutí. Můžeme to dělat jako roka, takže tady, tak, tady klikneme, vytvoří se nám tam prořez, tady klikneme, teďka musíme kliknout tady dole, zase se potřeba zorientovat, kde je předek a kde je zadek telefonu. Nahoře dole je potřeba si přepnout zase na správnou řezací rovinu. Takže teďka se je potřeba zorientovat, na které straně to je, takže je to tady. A co se týče spodku telefonu, na druhé straně, jakoby zrcadlově, takže prořízneme to tady. Takže tímto jsme si definovali výřezy pro propust signálu. Teď uděláme to, že si vybereme těsnění a tyhle ty proříznuté části, které budou mít identický materiál. Takže zase zvolíme link selection a zvolíme oba ty ty těsnění a pomocí live selection musíme a se shiftem, včetně toho té plošky, která je zaříznutá dovnitř, tak to takhle všechno vybereme. Jo, potom z boku. Když se někde uklikneme, tak s kontrolem to zase můžeme odvybrat. Tady taky. A na tyhle ten výběr následně budeme aplikovat materiál těsnění. A tím budeme mít základ toho materiálového jakoby pořádku vytvořen. Takže teď ještě tak jako bych to měl mít definováno a dvojklikem teda udělám další materiál, pojmenuji ho těsnění a dám mu nějakou šedou barvu. Jinak zelenou, než je to tělo a aplikuju na ten výběr.
Jo, takže mám definovaný poměrně už dobře, co která část na tom telefonu je a chybí mi poslední část a to ty záda toho těla. To je opět trošku jiný materiál, než je předek nebo bok toho telefonu. Takže můžeme si skopírovat to tělo telefonu a trošku to předefinovat. Přejmenuji si to, záda a trošku změním barvu. Tak. No a teď zase to musím nějakým způsobem definovat nějaký výběr, takže zase se přepnu do polygonálního módu. A krom toho, že vyberu ten hlavní polygon, tak zase s výběrovým nástrojem Ring Selection vyberu tyhle ty části toho zaoblení. Zkusím si to zkontroluji různým pootočením a aplikuju na to materiál záda telefonu. Teď budeme, další postup bude modelování tlačítek. Ten bude víceméně u všech tlačítek dost obdobný. Začneme z této strany telefonu, tedy z pravé, kde je tlačítko to hlavní pro vypnutí, zapnutí. A dále se zde nachází otvor pro vkládání SIM karty. Princip je takový, že vždycky začneme obdélník a v pohledu z boku ten obdélník napozicujeme a zmenšíme. Tady si ještě trošku stáhnu svítivost toho pozadí, nastavení viewportu background a teď jsem si vypnul to tělo telefonu, abych viděl, kde se nachází to tlačítko a ty další věci a začnu tedy nastavovat ten rectangle. Tak ten defaultně ten obdélník samozřejmě obří, 4-metrový, takže zase se musíme nějak zmenšit. A začneme nějakou hodnotou malou a tu pak přesníme až podle toho, jak bude nám to sedět. Můžeme si přepnout rovnou tady na jinou rovinu, což nám automaticky přepíná, my to musíme otáčet rotationem nebo funkcí rotation. A teď v podstatě metodou pokus omyl nastavíme výšku a šířku toho objektu, tak aby to odpovídalo tomu podkladovému obrázku. Samozřejmě pokud by člověk měl ten telefon, který modeluje v ruce a šupléru, tak by se to dalo nastavit jednodušeji. Takhle to člověk dělá přibližně podle obrázku. Tak, to nám odpovídá. Dále zapneme. No, ještě tady trošku nějakou desetinku, aby to bylo teda přesné. Zapneme zahoblení. A napozicujeme podle toho podkladu. Dalším postupem bude takový, že tenhle ten obrys toho tlačítka vložíme
do nějakého modifikátoru, aby se jako z 2D tvaru stal 3D tvar, což je zase stejně jako na začátku v prvním videu modifikátor extrude, vytažení. A to zase defaultně vytahuje 20 cm do směru Z, takže si musíme nastavit v záložce object správný směr, a to 2 mm ku příkladu. A další věc, ten extrude, když se udělá, tak je dokonale hranatý, takže zase musíme nastavit nějakým způsobem uzávěry, najít si ten správný uzávěr a to, tento. Tak. A ačkoliv se to tlačítko zdá hranaté, tak vždycky by tam nějaký miniaturní rádius měl být, protože to i pak v renderu vypadá daleko lépe, že se ten tvar je lépe definován potom tím světlem. A důležité je, že teď budeme hodně pracovat s tím extrude a podobně. A takže si to jakýkoliv modifikátor, který vložíme do Cinemy, tak ten manipulační střes se dává do nulové souřadnice, takže s tady touhletou krávě s kratkou nebo s tímhletím tlačítkem osy můžeme posunout manipulační střed toho tělesa tam, kde je. To je dobré vidět. Jo? Takže nezapomeneme ten mod osy potom vypnout. A tlačítko si pojmenujeme. Například button on off. Jo? A takhle ho zasuneme do toho těla telefonu. Tím práce úplně ještě nekončí na tom tlačítku a musíme ještě udělat jednu věc, že tlačítko má kolem sebe drobný jakoby okraj, takže takovou jakoby otvor, který je trošičku větší než to samotné tlačítko. A teď teda nastane důležitá věc s objektem bool. Takže objekt bool funguje tak, že v podstatě je to interakce mezi dvěma objekty, v podstatě matematická operace. Můžete to vidět na schématu a pojmenujeme si to tělo ořez, ten bulinovskou operaci, a funguje to tak, že teda do toho té bulinovské operace vkládáme nějaké dvě tělesa, a jednak je to teda to tělo telefonu a jednak to bude to tlačítko, které jsme si skopírovali. Ano, nazveme ho výřez, jo, aby jsme viděli, že tělo ořez bude jakoby to mateřské těleso, od kterého budeme stromově odečítat různá další tělesa v podobě tlačítek a podobně. Takže důležité je o té bulinovské operace dodržet správné pořadí, a to tak, že nahoře v té struktuře je to tělo, nebo ten hlavní to těleso, a pod něj potom dáváme ty věci, které z toho hlavního tělesa chceme oříznout. U toho tlačítka si v tom obrysovém obdélníku zvětšíme trošku ty rozměry, čímž nám vznikne v podstatě větší výřez. No, tady zase najdeme nějaký správný hodnoty, a tady, když se podíváme v detailu, tak vidíme, že tam máme prostě jakoby otvor pro to vsazené tlačítko.
Ještě si musím tady vypnout. Tady bylo ještě potřeba zapnout závěr, že to bylo jenom jakoby ploška a chtělo to, aby to bylo pevné těleso. A máme teda teďka tutu. Jo, tady je vidět prostě, jak to tam je vsazeno. Takže ještě teda zase zpátky trošku upravíme ty rozměry, protože jsem tam bylo špatně nastaveno ty uzávěry u tohoto operandu button výřez. Takže to trošku zase poupravím, aby to teda opravdu jenom jako mírně kopírovalo to okolí toho tlačítka. Tak a máme teda vytvořené tlačítko, včetně zahloubení do toho těla telefonu. Další, co uděláme, bude šachta pro vkládání SIM karty. A tam to bude s tím obrysem mírně složitější. Bude to kombinace několika vektorových tvarů, které potom zase pomocí extrude vytáhneme a identicky to ořízneme od toho hlavního těla. Takže teď teda uděláme ten objekt, kterým vyřízneme otvor po SIM kartě a využijeme proto jako základ ten rectangle objekt, který jsme použili jako operátor v tom tlačítku button a copy-paste si ho skopírujeme. Čím se nám v objektovém okně ocitne v hierarchii nahoře a my ho uchopíme a posuneme si ho nastavíme do míst, kde se nachází v tom pohledu zprava, tedy right, ten výřez té SIM karty. Přiblížíme si to a trošku můžeme upravit rozměry. Tak a tenhle ten objekt si skopírujeme. Uděláme ho trošku menší, tu jeho kopii, protože ta SIM karta je v podstatě taková jako profrezovaná drážka, když se to tak vezme na pohled, kterou vytvoříme jako dvojicí právě těch zaoblených obdélníků. Potřeba nastavit ty rozměry a posléze rádius tak, aby ta mezera mezi dvěma těmito objekty byla rovnoměrná. A třetí objekt je v tomhletom výřezu té SIM karty je potom takový jako kružnice a tu my vytvoříme s kopírováním opět tohoto rectangle a nastavením vhodných parametrů vznikne kružnice. Máme tři objekty a ty v objektovém okně všechny tři vybereme. Tak, můžeme se takhle posunout, aby jsme viděli, jak to vypadá. Takže to je takováhle trojice. No a to budeme chtít teďka nějak jakoby svařit. Takže převedeme je na polygonální tvar, což je klávesa C. A nebo tady tenhle ten ta ikonka a následně pravým tlačítkem a connect object and delete a nám vznikne jednotný slitý tvar. Ten následně dáme zase do extrude a nastavíme opět vhodné
hodný posun, záložce object, tak a máme takovýhle tvar. No a teď teda zase pojmenujeme si to jako sim výřez. A teď teda zase přichází na řadu boolinovská operace. A s tím, že my teda využijeme té, které tam máme, mohli bychom to zase dát do nové operace, ten tělo-ořez a sim-výřez, ale my využijeme téhleté struktury, která tam je. A principiálně teda můžeme mít v jedné skupině více operátorů, které budou ořezávat ten základní objekt. Takže já, když sem vložím objekt null a pod ten objekt null budu vkládat ty věci, které chci oříznout, tak by měly všechny začít fungovat jako operandy. Jo? Takže já můžu mít jedno tělo, jeden objekt, u kterého budu odčítat objekt null, což je jakoby prázdnou skupinu, a do té, ať cokoliv vložím a bude to mít společný objem, tak to bude fungovat. Takže cokoliv já teď vložím tady v tom tělo ořezu do toho, do té skupiny null, tak, což je v podstatě jenom jakoby skupina, jenom složka, tak se mi bude automaticky odečítat a využiju celé té funkce pro všechny výřezy, pro tlačítka, pro konektor ze spodu telefonu a tak dále. Takže tímto máme oříznutý nebo tlačítka z pravé strany telefonu. Když si to vyrendujeme, tak si všimneme, že tam je takové, jakoby je to ploškované docela, což nevypadá dobře. Takže my budeme muset trošku ještě upravit to tělo základ a to v poligonálním módu. Takže se přepneme do poligonálního módu s vybraným tělem základ a s nástrojem levým tlačítkem nůž budeme takto klikat a snažit se co nejpřesněji oříznout okolí toho otvoru, který jsme tam vyřízli, čímž takhle a vždycky budeme končit na rozhraní toho těsnění. No a když tohle to uděláme a vyrendujeme to, tak si všimneme, že do značné míry to ošklivé, ta ploškovitost zmizela. Takže to samé musíme udělat i ze spodu toho výřezu, takže zase poligonální tvar, vybraný tělo základ a nástrojem nůž co nejpřesněji obřežeme ten výřez pro tu SIM kartu. Tak. Musíme to vyrenderovat a vidíme, že se ty plošky lepšily. Ještě je to vidět trošku na té SIM kartě, ale to potom ještě doženeme texturou. To samé uděláme i u toho tlačítka on-off, zase nástrojem nůž v poligonálním režimu. Objedeme co nejpřesněji okolí toho výřezu a tím zamezíme ošklivému ploškování. Protože ty boolinovské nástroje jsou jakoby velmi užitečné, ale z hlediska jakoby poligonálního modelování nejsou úplně ideální, protože tam právě můžou vznikat takovéhle artefakty. Nicméně je to ten boolín je co se týče jakoby účinnosti nebo poměr rychlosti versus to, co s tím dokážeme, je to velmi mocný nástroj. Nicméně z hlediska jakoby profi modelingu je nevždy úplně jako chválen, ale v našem případě je plně dostačující.
Akorát si musíme takhle pomoci občas nějakým takovýmhle fíglem. Tak můžeme ještě takhle nějak různě doladit ty výřezy. A v tuto chvíli máme teda tlačítka na této části telefonu, no, tlačítka a díru pro SIM kartu hotovou. Takže teď budu chtít pracovat na druhém boku toho telefonu. Takže pohled zprava si musím trošku přenastavit na pohled zleva a odpovídajícím způsobem tomu musím přizpůsobit i pozadí. Takže cameras a left. Zase mod, viewport a tady si teda posuneme pozadí tak, aby zase sedělo a my tam viděli teda, že tam má být tlačítko plus a minus a takové přepínací tlačítko mute. Takže tady musíme najít správnou pozici. Zase v rámci desetinek. A teď nám teda v pohledu zleva ten telefon sedí s tím podkladem. Ještě jsem tady zkoušel jinou hodnotu, ale 11,9 je v pořádku. Tak. A na té druhé straně se nachází tlačítko plus a minus a tlačítko pro vypnutí hlasitosti. No a základ toho tlačítka plus a minus použiju z toho tlačítka on-off, protože samozřejmě není nezbytné všechno modelovat znova a Cinema je přátelská jakoby v používání, znovu používání nastavených věcí. A ten teda použiju znovu pro na té druhé straně a zase se ho musím v tom pohledu left upravit podle obrysu toho tlačítka. Takže upravíme velikost, protože tlačítka plus a minus jsou menší a aby to teda odpovídalo přibližně nebo co nejvíce přesně tomu. Jo, tady tyhle tlačítka teďka děláme, aby to odpovídalo tomu podkladu, takže jsou užší nebo nižší a trošičku užší a posuneme. Dáme další extrude, nastavíme správný posun a nastavíme zase hodně hodnotu u závěru. Třeba. Zase si to pojmenujeme. A
posuneme to tam na to místo, kde by to tlačítko mělo být, čím lehce by mělo jakoby vystupovat z toho boku toho telefonu, takže možná ještě trošičku to takhle zašoupnu. No a tohleto tlačítko samozřejmě nemusím nějak modelovat znova, ale jako minus si ho skopíruju a přepíšu a změním jeho pozici. A zkontroluju podkladový obrázek, jestli mi to sedí dobrý. Vypadá to takhle, že to je v pořádku. A další věcí, kterou udělám, je teda to tlačítko, tato dvojice tlačítek se nachází v takovém výřezu. A je to trošku jiný než na druhé straně. Výřez pod dvojicí tlačítek plus a minus udělám tak, že si skopínuju jedno z těch tlačítek a budu ho modifikovat. A použiju následně jako operant pro vytvoření výřezu. Takže mám teda tady jedno tlačítko a to zhruba na prostředek a změním závěry tak, aby jako směřovaly směrem toto těla a tenhle ten tuhle tu část, kterou ještě budu potřebovat upravovat z hlediska velikosti, tak si pojmenuji jako plus minus ořez a použiju ji jako operant pro zase tu boolinovskou operaci. Když ji teda zvětším, takže těleso ořez použiju jako operant boolinovské operace, vložím ho do toho NAL a tady vidíme, že se nám teda už tam něco dělá, ale musím ještě upravit určitě velikost a poloměr toho toho tělesa. Tak, musím být určitě vyšší a jinak lehce definovaný. Takže teď budu upravovat jednak rectangle, která ten definuje vůbec celkově ten tvar toho tělesa. Zvýším ho, trošku ho lépe napozicuju. Dále musíme podívat ještě třeba ze spoda a no, že tady dole máme teďka větší mezeru, tak musím ještě trochu ubrat. A můžu ještě změnit trošku poloměr, aby to lépe korespondovalo s těmi tlačítky. Zase tady musím, stejně jako na té odvrácené straně toho telefonu, přepnout do polygonálního modelu a pomocí nástroje nůž, který se vyvolává kontextovou nabídkou, pravým tlačítkem, tak opět zase tady proříznu
Tady je vidět, že mi to zlobí s tím výřezem. Jo, že když tam udělám takhle ty hrany, tak mi to zmizí. To jsou vždycky takové nějaké zádrhely. Takže aby správně fungoval ten výřez pod těmi tlačítky, tak musíme dát u toho extrude počáteční i koncový uzávěr, jinak nám to bude zlobit. No a nyní, abychom zase zamezili té ploškovitosti nebo hranatosti v detailu, tak se musíme jít do tělo základ a v polygonálním módu zase nástrojem nůž co nejpřesněji obtáhnout. A už jsem si to udělal. No a další bude teda ta tlačítko mute a skopírujeme si zase nějaký tvar, aby jsme zase nemuseli nad tím laborovat. Takže jsem použil z tlačítka minus a to si napozicuju tam, kde se nachází ten přepínač. A následně ho teda budu muset zmenšit a změnit poloměr. 0,5, 0,3. Nějak takto a zase extrude. Zase správně nastavit movement. Pojmenuji jako mute. Ořez a vložím ho do operandu Bulinovského a mám teda tady takovýhle otvor. Takže pro vytvoření tlačítka mute použiju tlačítko minus a dám mu solidní uzávěry, nebo solid uzávěry, trošku změním jeho velikost. A je to teda takové tenulinké tlačítko, jako ten přepínač. Nastavím si osy toho objektu a napozicuju si to teda to přepínací tlačítko takhle do toho tvoru a tlačítka by nemělo by přes čuhovat a takže ho trošku zmenším a tuto chvíli bych měl mít všechna tlačítka vytvořená. A máme i základ teda definování materiálu, který nám potom velmi pomůže.